No není s ním, taková prděl, když už není zavřená. To. Tak co, vyskáčete z toho kuci? You got more of those freaks heading your way. The target is heading your way. Watch that. Get in the building. I'll meet you on the other side. Okay. No, konečně asautka. Přesně tohle to jsem potřeboval. Hodně nábojů do asautky. Ještě zmizí k tomu a jsem je porazitelný. A nějaký granáty. Kuci, kuci, vy jste to odnesli, viď? Špatná šichta. A, booster. Ještě, že jsem si to sem šel prohlídnout. Asautka, kuci. To zase takový lékárniček. Jarida, jarida. Vyčištěno. Já rada. Oh, granáty. Nice. Nějaký libůstky schovaný. Stejně to přede mnou neschováte, stejně si to najdu. Tak, jak si tam dostanu? Asi tudy. Tebe jsem nečekal. Ale hovno kontakt. Jo, to už jsou ty lepší! Byste zase mohli mít penetrátor, že? Bych se vůbec nezlobil. Ty vole, taky už mají jako docela dost dávaj, no. A sakra. Tak jedem. Nic to nebylo. Já jsem si říkal, že ho tam vidím. Jsem si nebyl jistý. To podlejzá, ne? Furt žádnej penetrátor.
Horčička zase uklízí. Jde tenhle kokot. Tudy buď to jít nemám, anebo to mám takhle přeskákat. Dáme strategický save. Au! Au! Takže tudy jít nemám. Ty sevině mrňavá, ty vole, pojď sem. Už mě sereš, vole. Granáty. The replicas are everywhere. They're using the subways. Huh. Took you on a little ride, did they? You could say that. Zamlaskáme na ně broknou. Mám se tě odprásk, ty vole. Určitě jsi zase plně průstřelný, jasně. Granáty. Já ho neviděl! Umřu! Pojď tam ten zasraný granát! Tady jak krysy zalezli. No, náhle mi došly lékárničky. Ty jsi se mnou, ty vole. Ojojoj. To šlo rychle teda. Ještě je tady zamčíno. Ale tam je další lékárna. Teď berem úplně každou. Tak, výborně. Jasně! Ty granát, ty vole. Humprej. Zkontrolujte to. Mrt. A hodí mi tam granát. Jestli takhle kontrolujte, jestli tam někdo je, ty vole. To kdyby to byl váš. Nevidím, kde je ten kripl nahoře, tamhle. Další granát. On to jenom granátuje, ne? To... Kde seš? Aaaaaah!
mě posral teda. O ty vole, najednou vás tady zase je. Jo, o něco těžší to je nakonec. Protože tady už nikdo. What the hell's happening? Is it everywhere? Is anyone still out there? To je první, který šel zabít civilista. Sorry, kámo. Sorry, příště tě nechám žít třeba. Zase bude. A je teda hovno vidět. Granáty. Asi to tady cvičně pročistíme. Když máme granáty navíc. Kluci mi... O, penetrátor jsem slyšel. Nice. No jo, je to on. Jsi nesmrtelný, viď? Tak, konečně máme svůj penetrátor. Ten kripl kolikrát trefí, když už je mrtvej, tak jak zamáčknou tu spoušť, tak mě stejně ještě trefí.
Žádný boostry, to jste teda zklamali, kuci. Ani jste mi nepřivezli žádnou lékárničku ani vestu teda. To je teda bordel. A tady aspoň je lékárna. Jakože ne, že by se mi tam úplně chtělo, jo? Ale tak, nemáme na výběr. What the fuck? Celý? Aha. To je hodná, že na mě čeká. Co prosím? A ono už to nejde sebrat. A tohle je hustý. Tohle to byl krok vpřed teda. To klobouk dolů. Vlastně divím, že tam něco teda přidali. Už to vypadalo, že tam jako nic extra nedali. Tohle se mi bude líbit. Ještě teda uvidím, jak moc to dává. Jasně, penetrátor. Odkáč? Kde vlevo to? Tady! Mamo! Druhej! Zrovna nabíj! Nech mě! No, jakože varoval mě, že tam na mě naběhnul, tak jsem tam chtěl rozmístit někde ty turetky, ale jak si to nevyšlo? Takže to uděláme rovnou teď. Takže jednu dáme sem. Jednu dáme sem. Advancing.
Jednu dáme určitě sem. A jednu sem. A jednu sem. Tak, cítím se na ně připraven. Tu Red Kray jsou moc, ty vole, užitečný, koukám. Mě celkem snadno rozstřílej, koukám. Jsou proti mně! Tak to asi nedám. Je jich tady trochu přetlak. Já jsem věděl, že tam jsi schovaný. S nábojem na tom nejsme úplně dobře v penetrátoru. Poslední lékárna. Konečně seš tady. Tak mě krej, brácho. Zase něco do penetrátoru máme. Aha, ty vole, ono to je tady totiž buglí. Jatka! No, tak tohle je docela těžký, ty vole. Ne, zase odsaď. Zase odsaď.
Jenže vím, odkud ty první přijdou. A jestli prostě udělám obranný postavení a nazdar. To snad ne! To snad ne! Tady to asi ukončím pro dnešek. Už jsem dneska nějaký přefírovaný hlavně. Takže... tady zabiju akorát tohodle. Toho druhýho. Dáme strategický quick save. A ty turetky, ty se přilepí na zeď, ty jsou docela zajímavý, ale nějak extra teda moc nedávají. Že by je to nějak kosilo. Tady někde dole, asi přidám ještě zvuk. Tady někde dole jsou ještě týpci. Ještě minimálně jeden. Vidím. Tak a teďka mi... není to hru doufám, ne. Zase ta turetka přilepí a je to jako takový kulomet. Takže když se tam přiblížej, tak je to začne kosit. Ta zajímavý přírůstek. Zase, že to zabilo jenom jednoho. Proč jsem začal nabíjet? Ale hustý, jak to dostal do nohy, jak tady poskakuje. Celkově jako tu umělou inteligenci jako dost vylepšil. To já se možná nakonec chovám normálně tady do toho traku. A už mi tady rozstřílely dvě ty turetky. Ale možná co se týče textur, tak... tak ta jednička, tak tady ten datadisk je o něco zapakovanější! Pár jich tam bylo. I've got you covered from up here. Oh. Pátky do traku.
Nebudeš pak pofír streamovat CDčko, ještě nevím, co budu streamovat potom. Uvidím, uvidím. Hezky, pokryj mě, brácho. Jen tak dál. Vidím tam hovno! A vím, že tam byl. No já už jsem trošičku posraný, protože už jsem tady párkrát chcípnul. A vypadá to, že teďka to dám na poprvý. Asi mít 10 minut, ok. Tak čeho jsem se zase nebudu. Ok, ok, ok. To vypadá to, že to jsou všichni. Hele, lékárna, výborně. A Vesta, přesně jakýhle věci jsem potřeboval najít. We're clear. Rendezvous at the door. Yes, mám to. Safe. Aha, tak já si to savenu, ono mi to savene. Long story short, the plan is to get Jen and regroup with what's left of Delta Force at the hospital. She's having a rough go of it. I know you guys deal with the spook house shit. But something tells me you've never dealt with anything like this before. Ahoj, doktore. Mirovníku, pamatuješ si na mě? S tebou jsem, myslím, hrál, nebo aspoň si koukal, když jsem hrál Blitzka, nebo hrával. A bude to tak někdy z března, si tuším. Možná tak nějak. Jestli to teda není moc obecný pro tebe, takováhle identifikace, to je nějaká šachta. Hraješ ještě Blitz, ne? No ale už ne tak jako úplně často. Jo, on ho vidí taky! Tak nemám haldy jenom já. Tady mi se zdá ten Arlo dost dobrý. Něco díky nemá super vědělo, v čem ti nesedí. Já už jsem se naštěstí zbavil, ale mě hrozně neseděly ty, prostě ta rychlost toho tanku, ty měkký boky. To dělo jako bylo celku spolehlivý. A tam jako ten ding, akorát to ten přední plátek je zkosený. Tak tam jako když se třeba na něco najelo, tak se jako i velký ráže dingali, ale třeba ta věž tu prohulovali jako v celku pravidelně. Mohl by si mi jen poradit, jak hrát v Blitz s Hvězdou? Mám hrát s ním, že budu kempit nebo budu stát za barákem a někdy jim dát za 1000. Já s tou Hvězdou jezdím na jako obvyklý pozice, kam jezdí TDčka. Jako spíš s tím kempim, nemá cenu s tím někde vyjíždět, protože většinou u té Hvězdy to funguje tak, že jakmile ti naspotujou, tak hnedka do tebe všichni jebou. Takže to není moc dobrý. A nebo prostě jezdit s heavinama a být kousek za nima, no. Prostě aby ten damage kytali oni a jako když chceš hrát trošičku akčnějc. Podivný. You see him too, don't you? Shit. No wonder Jen's having trouble. Viděl jsi ten tank E-75, to nebo koukal, vůbec jsem na to teďka nekoukal. Ještě jsem, někdo už mi to tady říkal, myslím si, že to byl ty Denny minule, ale ještě jsem se k tomu nedost. Man, this is not right. Nedostal. Haló? Yeah.
Vypadá to čistě. Další debilní výmysl a ještě extrémně přeřazený. Je předražený. Jako 1300 za jednu osmičku. No, jako... Možná jsem tam ještě neviděl jako úplně levnou osmičku. Oni jako celkově tady jsou všechny tanky, to je přes litra. A, interval 2. Mám tam 7x 10. Jako 7 desítek. Pěkta, opa TD, 4 hvězdu, ADBčko, baťák, ADMko, T6 Drákulu, jo? Nebo to není T6, nebo T1. T1 nebo T6, ty nevím. Jak se ti hraje s Drákulou? Tady bych čekal nějaký bonus schovaný. Já tam nevyskočím. Je problém vyřešen. Tady někdo zabíjí ty její vojáky. A je to nějaká větší bestie než ta holčička, to vypadá. Protože jako si, jakože nic. ASP rifle. Jo, to je šestka. Eyes high. This area is ripe for snacks. Máš recht, bracho. Ale... Nikoho nevidím. A v tom datadisku jsou hrozně moc otevřený ty mapy. A celá ta jednička se odehrávala. Se odehrávala tak nějak jako uzavřený prostor všude. Dali mi teda moc nábojů do týhle sniperky, jak tomu říkají. Teč! A tím jsme skončili se sniperem. To je ten můj? Budu tady jen do 8 a pak mám turnaj OK. OK. I kdybyste tady byli jenom chvilku, tak já jsem rád, že jste vůbec dorazili. To on je tady někde. A už jsem našel nějaký náboje. Dobrý je stream. Nevím, asi do 9 to pojedu dneska. Já už jsem přece jenom dneska dopoledne hrál, takže už jsem taky trošičku přehraný. Až moc velký mapy tady udělali prostě. Jsem se tady až ztratil. Zítra bude blitz v kolik cca. Stand back. Z hlavy teďka nevím, ale... Ještě to napíšu na to, na Discord to napíšu dneska. Ale mám pocit, že kolem 4., 3. Když jsem to říkal. Zase mi boostuju lékárničkama. Ahoj, Duby.
Hold up. Pošky taky dopolední zítra. Zítra ne. Počkej, teďka mi tady něco bouchá. I'll get this gate open. Zítra bych to možná i stíhal, ale to by byla tak jako jenom hodinka. A měl bych to bez oběda, takže to se radši na oběd vám. Get going. No, get šu. Going. Děkuji, aha, to mě posílá do pryč. OK. To už máš team playera. No, to je nějaký NPCčko mi tady přidělili. Tohle to už je datadisk ty jedničky. Víra. A už jsem tu jedničku dneska dohrál. Vyhrou. První datadisk. Ty kokoti na konci jedničky tu holčičku pustili, protože ona celou dobu byla zavřená někde v nějaký laborce. Jo, to vím, kdy jsem to byl. Jo, no jo, vlastně. Točky. No, takže... A i na začátek tohohle dílu si tady... Redka zapráskaná. Fotřík byl ten, který ho si zabil. Jo, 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 tak to tady byl z začátku. O, zmizík! Nice! Přesně tuhle tu zbraň jsem potřeboval. Nebo nepotřeboval, ale chtěl. Ty granáty ještě. No, tak pak akorát jsem... To je slepá? Žebřík. What the fuck? What the fuck? Amo. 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 Mám ho! Mám je! Kriplové! Nic, mám turnaj, musím jít uživej. Jo, ahoj, měj se. No všichni mízíte na turnaj. Kdyby mi tady něco odřáchli, že vidím prd. Ať se daří, ať tam něco zajedete. Tak dá si stále les. Vypadá to, že jo. Teďka tam přišli další. Tak to by bylo. Včera na to nej, to bylo super, ale konec na hovno. Jakože vás, jakože jste se dostali až do konce, ale na konci vás vykřesali, jo, nebo co? Asi všechno teda.
To zatím ten datadisk takový ten neslaný a mastný, to jenom na mě posílají hordu těch vojáků vždycky. Tak tady vyměníme tu bouchačku, už jsem v tom neměl náboje. Assault rifle. Back away from the fence. A jo, už to odpál. Dostali jsme se s dvouma životama do pátého kola a pak nás vypráskali s obou životu. To stane no, občas. Make a pretty good team out here. A to teda, my když už jsme se teda většinou, nebo když už jsme se dostali do pátého kola, tak jsme ho většinou vyhráli. To když už nás teda vypráskali, tak to bylo většinou tak jako v prvním nebo v druhém kole. V obou životu. No, mrtvoly budou mít... A, penetrátor, výborně. Spoustu nábojů mi tady doplněj. No, čekal jsem teda výtoši. Hold up. Careful. I've got a bad feeling about this. Očička tady zase uřadovala. Chceš někdy udělat stream z turnaje? Já jsem to dřív i dělal, ale já už jsem teď nějak ztratil zájem spíš o ten svůj klan. Protože to byla mnohdy tragédie a úplně zbytečně. Otevř ty dveře. I'm not exactly burning with curiosity about what's on the other side, are you? Dokonce v příštích medovníkových úletech budou prostřehy z jednoho z turnajů. Jsem s nima jel. A tak tam nepůjde ani tak jako o ten play samotný, jako o vtipný hla. Not good. The f... To je čuza! To je teda pěkně hnusný tohle. A je to v prdeli! Find Jin! Co tohle kurva bylo? Tak právě jsem přišel do svého pomocníka. Jestli chceš přijít do CZMA Super Komunita turné, chodíme vždy, občas založíme i dva týmy. Podle toho, kolik nás je ochotný chýt, ale první tým uděláme vždy. Jeden tým uděláme vždy. Tak tam nešlo jako by o to, že by jako ty turnaje nejezdili, to oni jezdí i teďka pravidelně. Ale... každý si tam v podstatě jezdil jak chtěl, nikdo tomu pořádně nevelel, tomu turnaji. Spousta z nich neměla ty tanky s plným vybavením, nechtěli vozit APCRK, že to pro ně bylo drahý na těch tankách, takže jako spíš tady z těch hledisek. Uf, konečně jsem venku. Ha, on taky. Jsi v pohodě, kámo? Co je tady? Parta šišky.
Tady taky. Tam čel. Super. A všimni se. Zajímavý, že i na konci tam té mise tady všude byla tma a nebylo tady vidět a jenom skočím do další mise a nepotřebuju ani baterku. V té samé lokaci. Taky boosty, co? Tak to my máme povinnost si vyjet Arela a PCR by měl vozit každý a vybavení není podstatné, stačí nabiják, ale každý, kdo chce jít turnaj, tak musí jít na Discord. No tak jasně, tak my jsme nejezdili třeba pak už ani šestky, že jo, my jsme jezdili desítky a tam prostě bez toho vybavení, prostě bez všeho, tam na těch tankách musíš mít narvaný všechno, pokud možno i takový ty, teď nevím, jak se to jmenuje. To jsou takový speciální posilovače, který ti padají z beden, že ti zrychlují obnovení spotřebních doplňků. Mají na sobě takový dvě šipky, takový znak. No tak to by tam jako lidi měli taky vozit, že jo, instantně na to. A tam prostě na to těžce srali na tyhle věci. Jsem to tam trochu vygranátoval. Trošičku mě ta hudba ruší. Je tam? A je i tady. Já mám všechny. Máme desítkový turné, nejezdíme, jezdíme šestky, když zůstane čas, tak i osmičky a desítky na nejdou, většinou nedáme ani druhý kolo. No tak to byste končili tak jako my, no. Nás tam taky jako často vykřesali hnedka na začátku. Ale my jsme jezdili i hlavně na konci, když jsem s nima jezdil, tak se jezdilo to Bronze Series, tak z toho bylo vždycky hodně kreditů, i když člověk prohrál, tak na to srali úplně, tam si nebrali nic, aby toho vydělali ještě víc, takže jako bylo pošahaný, protože tam právě nová zbraň. Aha. Tak jo. Lékárnička, výborně. Laptop, nic. A ty jsi velitel klanu. Ne, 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 takový Slovák od nás. Já bych teďka na to neměl ani čas to nějak organizovat. Některý ty bedny jdou rozbít a já nevím,
Ty, o, granáty. OK, chci. Čau, čau. Tak do kolika hodin to dnes vidíš? Oj, Rafe. Ty jsi změnil klamy od Blitz. Ne, ne, nezměnil. A já si myslím, že už to asi ani nehrozí. Přece jenom to Blitzko už tolik nehrotím jako dřív. Šuzo! To si jako myslíš, že za tebou půjdu, jo? Muset. To se stává normálně ten? Co to bylo? What the fuck? CS-ko 1.6, jak tam byly ty bunny hop mapy. To je úplně, jak se ta mapa rozkládá, takový prvky. Tam měli. A do vás tady je. Čiže po mně nechtěli, abych je postřílel všechny to. Koukám, že si už skoro u konce. Je konec, jo, tohle? Ne, ne, když to je nějaká druhá mise, nebo kolikátá. Nebo ten datadisk je jakhle krátký, jo. Oho. To si píš, že potřebuješ posily. Ale ten cud se mi nelíbí. Tak typu podle těch cutscen. No, ono je tady problém v tom, že holčičku už jsme vypustili na konci jedničky. Ona byla v takovým bunkru zavřeným. A pustili jsme ji tak trochu ven. Takže teďka nám pobíhá všude okolo. A máme to hnedka z kraje. My máme na talíři, jo? A jak si tak se nejde zabít. To je něco hustší, než si většina myslela. Další šachta. Samý šachty nade mnou, ale... Vůbec nelíbí ta lokace. To je kokot! Mám tě, ty kriple. Jaký lékárny? To. Ty vole, oni tady nejdou sbírat. Ty pohybový, to v jedni se šli sbírat. To jsem si říkal, jak si pak seberu. Tak nic no. Tak jsem prosral jeden granát pohybový. Dobrý trh. Že by si třeba chcípnul?
Nepříjemná lokace. Nechám si radši dobít baterku. OK, vypadá to čistě. Potřeba zase změnit. To je škripl, viď? Jsem tě viděl. Mě neošálíš. Uvíš to takhle přilepěný na zdi. Oni občas tak jako probliknou. To občas vidět. Tak, máme tady další ganu. Tak máme tady něco zapnout, vypnout. Tady. Granát! Ztratil si hlavu? Status je, že je tuhej, vole. Trochu raketometu nikdy neuškodí. Pošla mi další zbraň. Takže vezmeme... Turetka, výborně. Moc tmavo. Je tady prd vidět. Tu se tam nedostanu. Je viditelný, jsou hlavně blbě vidět. Tak, nakoupíme. Tady ještě máme lékárničku, se hodí. Robot. Tak to se ještě pošetříme. Ty raketomety. Nebo ty náboje do toho raketometu. Dobrá, chod. Ty mě vidíš, viď? Dáme strategický save. Taky boostry. Předtím, než ho tam naběhnu rozsekat. Jedna lékárnička, tak jo no.
To je docela rychlej, ty vole. Ale není moc drsnej. Tak, ale přece jenom si dobijeme ty zbraně. Vidíte něco hezkýho měl tady. Pesta, jasně. To jenom vestu tady měli, jo? Tak to se teda moc nepředvedli. A ta turetka se mi líbí, jo. Tak tady bych čekal nějaký booster, a taky tady nic není. To teda zklamali. Booster! I can see you! Haha! Mám tě. Tak jo, zase mi doplnili raketomety, takže můžu chvíli plejtvat. Jednu věc jsem se v tom Fíru naučil, když dostanu nějakou speciální zbraň, nemá cenu ji šetřit. Hnedka s ní střílet, co to jde. Samozřejmě, že musíme do metra a ještě se to za mnou zboří, ne?